atraktivní oblasti Kokořínska proběhl 5. ročník extrémního závodu policejních pořádkových jednotek Test odolnosti 2014. Tohoto závodu se účastnili příslušníci složek integrovaného záchranného systému, konkrétně přímo jedna zásahová jednotka, dále pořádkové jednotky známé ze zásahu na fotbalových stadionech i jednotky hasičů. Atraktivní stránku závodu zase zajišťovaly ženské záchranné jednotky, policistky i zdravotnice. Vydržely být krásné dokonce i po 11 kilometrech běhu a u takové činnosti, jako bylo rozdělování různých druhů pohonných hmot v barelech. O jakou akci konkrétně se dnes jedná? Jedná se o závod test odolnosti, i když ne závod úplně v takovém smyslu, jak si to někdo představuje, je to spíš takový test policistů a dalších jednotek záchranného systému, aby si vyzkoušeli, jak v reálu vypadá, pokud jsou unavení, zničení a musí zachraňovat lidský život. Pětičlenná družstva policistů předváděla svou zdatnost například při slaňování do vody, ze které v plném oděvu a záchranné vestě plavali na čas, nebo následně při rychlé jízdě v raftech. Záchranu života si měli možnost vyzkoušet při transportu těžce raněného muže z lesa. Zde museli ukázat své zdravotnické znalosti, rychlost posouzení situace i schopnost transportu místy až neprostupným lesním terénem. U této jednotky z Brna můžeme vidět, jaké nástrahy byly pro ně připraveny i jak se s nimi vypořádali. Sílu paží si vyzkoušeli při ručkování po žebříku nad potokem i šplhu po laně. Rychlost svých reakcí pak následně při nenadálé střelbě ze zálohy. A že jim nic neubylo ze sil, dokázali v zápětí při 10 klicích s výskokem, neboli angličácích. Která disciplína vám dala úplně nejvíc zabrat? Asi hned ze začátku lano. A potom? A potom auto tady naposled, no. Zvedání auta nakonec asi bylo nejhorší. Která byla nejsnažší, kterou jste zvládli s úsměvem? Žebřík. Žebřík přes potok. S úsměvem jsem zvládl celý závod samozřejmě, protože jsme se bavili všichni náročně. Šli jsme to hlavně z toho důvodu, že jsme to dali hromadně jako tým, což se taky povedlo. Nikde jsme nikoho nenechali a prostě jsme spolupracovali týmově a tak to má být v těch závodech. Která disciplína vás oslovila nejvíc? Mě vždycky baví ta karabina. Své se do vody, to je konečná třešnička na dortu. Jako. Co vás vysílilo? Jo, to ta výměna kola bez heveru, to je hodně náročná disciplína. Závod byl opravdu náročnou zkouškou pro organismus. Závodníci byli proto neustále monitorováni lokalizační záchrannou službou, která, jako každý rok, zajišťovala jejich bezpečnost a byla připravena kdykoliv poskytnout nezbytné ošetření případných úrazů i zranění. A kdo zvítězil? Za ženy to byly krásné policistky z Mělníka. U mužů se jako nejrychlejší a nejodolnější ukázali hasiči z Mělnického hasičského záchranného sboru. Mohli se těšit z těchto krásných pohárů pro vítěze. My jim přejeme dobrou kondici a hodně štěstí.